Brandy se nad Labem probíhá výstava 70 let studia Bratří v triku. A já se domnívám, že je to skutečně ojedinělá výstava, která představuje to nejlepší, co studio Bratří v triku za svou dobu vytvořilo. Každý z nás si pamatuje mnoho večerníčků, například Macha a Šebestovou a spoustu dalšího. A určitě je dílo studia naším národním kulturním pokladem a je dobře, že ho prezentujeme a že se můžeme pochlubit nejenom doma, ale i v zahraničí tím, co umíme. Vy jste se v zahájení výstavy osobně zúčastnil. Je tam něco, co vás zaujalo, co byste chtěl třeba někde vidět ještě jednou? Tak já bych chtěl vidět tu práci v praxi, protože tam jsou nejenom ukázky obrazové, jsou tam nejenom texty o tom, jak to studio vznikalo, jací autoři za tím studiem stáli, ale je tam i praktická ukázka stroje, na kterém ty jednotlivé animace vznikaly. A to by bylo ideální vidět v praxi, protože to člověku může hodně dát, jak třeba i rozšiřovat své obzory. Tak v mládí jsem se hodně díval, a to nejenom na ty trikové animace, ale i na další díla studia. A teď se na to dívám také se svým desetiletým synem.